Hubáček, boj o Filipíny, část 20. Nová taktika sebevražedných náletů, kterou japonské letectvo užívalo ve stále širší míře a s nezadedbatelným úspěchem, admirála Holziho a jeho štáb zneklidňovala. Bylo třeba, a to rychle, najít účinnou obranu. Při podrobnějším zkoumání Holziho důstojníci zjistili, že proti kamikadze buď sledují americké letouny vracející se na mateřské lodi, přičemž jim zpravidla podaří se oklamat radarové zařízení určené k rozlišování vlastních letounů od nepřátelských, nebo nalétávají dlouhým, rychlým, klouzavým letem z velkých výšek, takže je téměř nemožné je zadržet, nebo přilétají těsně nad vodou a radar je nedokáže včas odhalit. Bylo rozhodnuto pokusit se čelit prvnímu způsobu, který Japonci volili pro přiblížení se k cíli tím, že daleko před hlavní síly svazu nebo operační skupiny budou vysunuty hlídkové torpédoborce opatřené výkonnými radiokolokátory a palubní letovny se budou při návratu držet v přesně stanovených koridorech. Druhému způsobu mělo zabránit rozmístění stíhaček bojové stíhací ochrany ve větší výšce a dál od lodi a třetímu způsobu hlídkování části stíhací ochrany v malých výškách. Holzy byl přesvědčen, že k úspěchu těchto protiopatření podstatně přispěje jednak odpočinek lodních posádek, které po týdnech nepřetržitého nasazení byly k smrti unaveny, a jednak doplnění palubních leteckých skupin na plné stavy. 25. listopadu 1944 30. operační svaz ukončil rozhodující fázi své účasti na laecké operaci. Jeho palubní letouny podporovali a ochraňovali invazní vojska o čtyři týdny déle, než bylo původně plánováno. Ale akce proti Filipínám svaz zahájil již začátkem září, takže celkem byl na moři 84 dny. Nároky, které toto mimořádně dlouhé nasazení kladlo, na deseti tisíce mužů posádek a palubních leteckých skupin byly obrovské. Například bitevní loď New Jersey od chvíle, kdy v srpnu 1944 opustila Pearl Harbor, urazila 36 185 námořních mil a jen málo kdy a nakrátko se uchýlila do přístavu. Kromě toho byl i nejvyšší čas zabývat se technickým stavem plavidel, a u poškozených letadlových lodí Interpite, Kebot, Lexington, Franklin a Billow Wood bylo třeba provést rozsáhlé opravy. Po třech měsících, ve kterých sváděly letecké a námořní boje dosud nevýdané intenzity a rozsahu, 38. operační svaz konečně zakotvil v laguně atolu u Litty. Holzy i velitel tichomorského lodstva, admirál Nimitz, mohli být spokojeni. Svaz ztratil pouze jediné plavidlo letadlovou loď Princeton, ale jeho lodi a letouny sestřelili 1664 nepřátelských letadel a 1782 jich zničili na zemi. Potopili čtyři letadlové a jednu bitevní loď, tři těžké a dva lehké křižníky, 25 torpédoborců, dvě mateřské lodi pro hydroplány, čtyři ponorky. 22 menších bojových plavidel, 23 cisternových lodí, 114 obchodních lodí s výtlakem přes 1000 tun a 100 s výtlakem pod 1000 tun a 131 menších transportních a dopravních plavidel. Kromě toho poškodili 8 nepřátelských bitevních lodí, 7 těžkých a 8 lehkých křižníků, 36 torpédoborců, 3 minonosky, 2 ponorky a 29 dalších bojových plavidel, 23 cisternové lodi, 263 obchodních lodí přes 1000 tun, 113 pod 1000 tun a 267 menších plavidel. Leteckou podporu a ochranu pozemních vojsk na lajet převzala, převzali po stažení doprovodných letadních lodí 7. letstva a 8. operačního svazu letouny 5. letecké armády generálmajora Whiteheeda podléhající velitelství dálnovýchodního letectva generálporučíka George Kinyho a generál Arthur však nepokládal leteckou ochranu lajet za dostatečně zajištěnou a požádal admirála Nimice o poskytnutí stíhací letecké skupiny jen se jednat o čtyři eskadry a eskadry nočních stíhačů letectva námořní pěchoty. Ukázalo se totiž, že japonské stíhačky typu Nakajima KI-43 ve spojeneckém kódu Oscar, které prováděly posetnění pravidelné přepady taklobanského letiště, jsou příliš rychlé a dvoumotorové noční stíhačky pozemních vojsk typu P-61, bojové jméno Černá vdova, s nejvyšší rychlostí 587 km v hodině, s nimi mají velké problémy. Námořní pichota užívala k nočním operacím stíhaček typu Hellcat, vybavených speciálními radary a se speciálně vycvičenými piloty. Eskadra těchto Hellcatů, jedná se o 12 letounů, přilétla na lajec ostrova Peleliu 28. listopadu a 3. prosince přistály na letišti Takloban 4 eskadry. Jednalo se o 85 letounů stíhaček typu Walk F4U, bojové jméno Corsair, odeslané na McArthurovu žádost ze Šalomounových ostrovů. V následujících týdnech letci námořní pěchoty chránili připlouvající spojenecké konvoje, napadali nepřátelskou námořní přepravu ve vodách Vysajanského souostroví a vojenská zařízení na jižním Luzonu, Podporovali postup McArthurových vojsk a především stěžovali Japoncům přísun posil na západní pobřeží laje. Americké námořní vítězství v bitvě o Lécký zájev záliv zabezpečilo McArthurovi zásobovací linie a zbavilo šestou armádu hrozby z moře. Ale nic nenasvědčovalo tomu, že by ovlivnilo strategické záměry císařského hlavního stanu, pokud se týkalo pozemních operací na Lajet. Podle původního japonského plánu obrany Filipín měla být na Lajet a v celé jižní části souostroví uplatněna pouze zdržovací taktika s cílem získat čas k posílení obrany Luzonu. Řada faktorů však přiměla japonské vrchní velení k rozhodnutí, že boj o Filipíny bude zveden právě na Lajet. Zpočátku to byla chybná představa o ztrátách, které utrpilo americké třetí loďstvo v námořní letecké bitvě u Tchajvanu a o nepřipravenosti McArthurových vojsk. Později přibyla obava, že získají-li spojenci nalejet letenské základny, bude obrana Luzonu a ostatních filipínských ostrovů daleko obtížnější. Zejména z těchto důvodů císařský hlavní stan a velitel jižní skupiny armád, polní maršál hrabě Terauči, došli k závěru, že Lajecký tá příležitost k porážce a zničení spojeneckých invazních vojsk a že tedy rozhodující bitva o Filipíny bude svedena právě tam. Kdo nesouhlasil, byl velitel 14. Jap 14. japonské armády, odpovědné za obranu celých Filipín, generál Tomoyuki Yamashita byl proti změně původního plánu a pokládal za nerozumné přesunovat na vojska na úkor zajištění Luzonu. Námitky malajského tygra, jak se mu říkalo, však nebyly přijaty a bylo mu nařízeno posádku na okamžitě posílit a nepřítele zničit. Obranou lajet pověřený velitel 35. armády, generál poručík Sasaku Suzuki, měl v době spojeneckého vylodění na ostrově pouze 16. pěší divizi, čítající i s pomocnými jednotkami asi 20 tisíc mužů. Ale posily začaly přicházet z Luzonu a z okolních ostrovů. Japonci využili dočasného oslabení spojeneckého letectva a do Ormocké zátoky na západní straně Lajet připlouval konvoj za konvojem. 26. října se tam vylodilo 2000 vojáků a to byl jen začátek. Z ostrovů Visajanského souostrovy a z Mindaná byly v posledních říjnových dnech odeslány na jednotky japonské 30. a 102. divize. Transportní lodi převážející ze Šanghaje na Luzon 12 000 vojáků první divize, považované za jednu z nejlepších divizí japonské armády, byly odkloněny do Ormocké zátoky, a dorazili tam 1. listopadu. Stejnou cestou přibyli na i jednotky 26. divize. Během dvou týdnů od vylodění Japonci přisunuli na ostrov Posily v počtu kolem 22 tisíc mužů a než boje skončili, bylo to celkem asi 45 tisíc mužů. Generál poručík Suzuki již 30. října přemístil z ostrova Sebu na lajet část svého štábu v čele s generálmajorem Tomočikou a o několik dnů později jej následoval. Okamžitě začal připravovat protiútok. Zatímco v Ormoské zástavce vystupoval z transportních plavidel tisíce japonských vojáků, na východní straně ostrova 10. a 24. armádní sbor 6. armády generálporučíka Kriegera pokračovali v postupu dvě divize desátého sboru, první mechanická a 24. pěší, se zaměřily na město Karigara, důležitý silniční úzel na severovýchodním pobřeží Lajet. Karigara představovala ideální nástupiště pro protiútok směřující ze severu do Lajského údolí, proto ji chtěl udržet i generál poručík Suzuki. Z Ormocké zátoky přesunula v největším spěchu ke Karigaře posily, ale američané byli rychlejší. Město obsadili 2. listopadu. Odtud postupovala 24. divize na západ pro pobřeží Karigarské zátoky a pak se obrátila na jich po důležité silnici číslo 2 spojující Karigaru s městem Ormok. Po pár kilometrech však narazila na japonská obranná postavení vybudovaná v kopcovitém terénu. Rozpoutana se jedna z nejurputnějších bitev, jaká byla na lejec vedena a nepřátelskou obranu se podařilo zdolat až 14. listopadu. Vyčerpané jednotky 20. divize byly o dva dny později vystřídány pluky čerstvě přisunuté 32. divize. Ta pokračovala v boji o ovládnutí tzv. Ormockého koridoru, spojnice mezi Ormockou zátokou na jihu a Karigarskou na severu. Ve stejnou dobu se v sektoru 24. sboru 96. pěší divize probíjeli jednak na západ do vnitrozemí, jednak na sever, kde se spojila s jednotkami 10. sboru 7. divize zboru. 7. divize zatím zamířila po silnici číslo 1 podél východního pobřeží Lajeckého zálivu na jih k městu Abujo. Abujo. Odtud pokračovala napříč ostrovem přímo k západnímu pobřeží a dosáhla jej 1. listopadu v prostoru města Baybay. Tato operace japonce zcela zaskočila, neboť pokládali cestu spojující Abuyong s Baybayem za neprostupnou a vůbec nezajistili její obranu. Nyní se jejich vojska v Ormockém údolí, jehož byl koridor Ormok-Karigara, ocitla pod tlakem ze dvou stran – ze severu od Karigarské zátoky postupovala na jich americká 32. divize a z jihu po západním pobřeží se drala na sever k Ormoku 7. divize. 11. listopadu přešli s 7 laje táhnoucí hřebeny i oddíly 96. divize, postupující z Buruenu na západ a setkali se asi 20 km jižně od Ormoku s jednotkami 7. divize tak ve třech týdnech od spojeneckého vylodění byla vojska generál poručíka Suzukiho sevřena ze severu, z jihu i z východu. Suzuki se pokusil této nebezpečné situaci čelit tím, že dvě divize vyslal z prostoru Ormocké zátoky přes pohoří na východ po cestě spojující záliv z vesnicí Jaro, nacházející se na hranici sektoru 10. a 24. sboru. Tímto manévrem hodlal proniknout do boku amerických vojsk. Generál C. Krieger však okamžitě podnikl proti akci a ohroženou oblast západně od jara podstatně posílil. 18. listopadu přibyla na let americká 11. výsadková divize a bez zdržení byla nasazena v sektoru 24. sboru na levém boku 96. divize. Jejím úkolem bylo kontrolovat průchody přes pohoří, ve středu ostrova a zabránit Japoncům v postupu z Ormocké zátoky na východ proti hlavní spojenecké linii. Neustávající spojenecký tlak na všech úsecích ostrovní fronty vyváděl Japonce z rovnováhy a zabraňoval jim zorganizovat široce založenou protiofenzívu. Neschopen soustředit svá vojska, vrhal Suzuki do boje jednotlivá uskupení nekoordinovaně, a tato taktika samozřejmě nemohla mít proti dvojnásobnému silnějšímu nepříteli šanci uspět. V zoufalé snaze získat iniciativu se Japonci pokusili leteckými výsadky vyřadit letiště v Dulagu, Taklobanu a v oblasti Bu Buruainu letiště Bury Bayak a San Pablo, ochromit aktivitu nepřátelského letectva, a poté zahájit rozhodující protiútok silami 16. a 26. divize. Podle plánu generálporučíka Suzukiho měli velké dopravní letouny přepravit na američany obsazená letiště demoliční skupiny. Současně budou vysazeni parašutisté, kteří spolu s oddíly 16. a 26. divize útočícími z ten centrálního pohoří letiště obsadí. První fáze této operace začala za rozbřesku 27. listopadu a od počátku se vše vyvíjelo pro Japonce špatně. Nemluvě už o tom, že letiště v blízkosti Buruánu vůbec nebyla důležitá, neboť američani je neužívali. Když zjistili, že je nemožné uvést jejich vzletové dráhy do provozu schopného dravu, stavu. Ze tří dopravních letounů jeden sice dosáhl letiště Bury, ale byl se střelem proti palbou. Další dva oblast Buruajenu minuli a nouzově přistáli poblíž Dulagu. Jeden na pobřeží a druhý skončil v příbřežních vodách přímo před velitelstvím praporu obojživelných traktorů. Aby zmátli protiletadlovou obranu, letouny přilétaly s rozsvícenými pozičními světly. Příslušník amerického strážního oddílu, který se domníval, že Havarová vlastní letou, letoun k němu připlaval, vyšplhal se na křídlo a volal, zda může nějak pomoci. Odpovědí mu bylo několik vržených granátů. V zápětí se strhla nelítostná řeš, ve které byla většina Japonců zabita. Po této akci vydalo velitelství 6. armády varování upozorňující na nebezpečí dalších pokusů nepřítele o letecký výsadek. Ale většina velitelů jednotek umístěných prostorů buruánu měla za to, že šlo jen o ojediněný sebevražený pokus, který není třeba brát vážně. O to větší bylo pak jejich překvapení, když ještě zatmi v ranních hodinách 6. prosince se z džungle obklopující nedokončenou vzletovou dráhu v Bury vyřítili vojáci japonské 16. divize. Napadli američany spící ve stanek granáty a řadu z nich ubodali bajonety ještě na lůžkách. Vznikl obrovský zmatek, který zvyšovalo volání Japonců v angličtině. Střelba na všechno, co se hýbalo a trvalo značnou dobu, než američané, převážně příslušníci zásobovacích a technických jednotek, situaci zvládli a schopili se k organizované obraně. Bylo pro ně štěstím, že pečlivě připravený plán akce Japonsům selhal v samém začátku. Útok 16. divize měl totiž být koordinován se současným útokem 26. divize a schozem celé paradesantní brigády, to vše za podpory stíhaček a bombardérů. V posledním okamžiku japonské velení rozhodlo začátek operace odložit ale nedopatřením o tom nebyla informována 16. divize. Tak se stalo, že její vojáci zaútočili téměř o 12 hodin dřív než 26. divize a parašutisté, nakonec jich bylo užito jenom 350, kteří se skočili v prostoru letiš Bury a San Pablo. I v tomto případě se jim díky momentu překvapení podařilo způsobit američanům značné ztráty. Ale hned ráno následujícího dne Dorazili dva prapory pěchoty vyslané generálporučíkem Kriegerem a začali útočníky vyhánět z obsazených postavení. Japonci, dobře vybavení ukořistěnými zbraněmi a municí, kladli houževnatý odpor, ale do 10. prosince byli buď pobyti nebo zahnáni zpátky do džungle. Už kolem 1. prosince Kriegerova vojska ovládala většinu území Laet s výjimkou poloostrova San Isidro, na severozápadní straně ostrova a oblasti v okruhu asi 20 kilometrů kolem města Ormok. K obraně těchto prostor měl generál poručí Suzuki stále ještě asi 35 tisíc mužů. Protože šestá armáda ve stejné době disponovala na let už 183 tisíci vojáků, její postup nebyl úměrný několikanásobné číselné převaze. Prvním důvodem tohoto neuspokojivého stavu byla urputná nepřátelská obrana. Například na severních přístupech k Ormovskému koridoru ze strany Karigarské zátoky Japonci využili hornatého terénu a celou oblast změnili doslova v pevnost. Tak jako na mnoha jiných tichomorských ostrovech vybudovali na úbočích pahorků skrytá palebná stanoviště pro děla a automatické zbraně, Přirozené úkryty, tvořené jeskyněmi a skálními rozsedlinami, doplnili systémem zákopů a podzemních štol, které často zůstaly neodhaleny v týru postupujících Američanů. A tuto dokonalou soustavu obranných zařízení hájili příslušníci elitních japonských divizí. Druhou nejzávažnější překážkou rychlejšího spojeneckého postupu bylo na nejvýš nepříznivé počasí převládající po většinu doby. Zkušení veteráni prohlašovali, že podmínky na lajet se srovnávat jen s tím, co zažili v džungli Kvadalkanálu, na Nové Guineji a nebo na Bugenvilu. Tři a půl dne trvala přeprava zásob a munice z pobřeží kliny front, fronty první mechanické divize, bojující na přístupek k Ormockému koridoru. Přitom k zásobování jednoho pěšího pluku, bylo třeba 34 tun potravin a munice denně. V rozbahněném a nerovném terénu se nejlépe osvědčovaly pásové obojživelné traktory a aby přísun zásob nevázl, tak tato vozidla, která byla určena k přepravě 4 tun nákladu na moři a 2 tun na pevnině, pravidelně vozila po lajeckých stezkách 4 tuny. Američané se snažili předsunuté jednotky zásobovat letecky – ale neustávající deště to ve větším rozsahu nedovolovali. Nezřídka se potom stávalo, že bojujícím jednotkám chyběla munice i potraviny. Generál MacArthur měl ještě před skončením bojů o Lajet v úmyslu obsadit ostrov Mindoro, ležící jižně od Luzonu, a vzdálený asi 250 námořních mil severovýchodně od Lajet. Spojenecké letouny startující z mindorských letiš by mohly účinně podporovat útok na největší filipínský ostrov Luzon. Původně generál stanovil vylodění na Mindonoru na 5. prosince 1944. Tomuto záměru však energicky odporovali viceadmirál Kincaid i velitel 6. armády generál poručí Krieger a velitel dálnovýchodního l, dálnovýchodního letectva generál poručík Tvrdili, že dokud v celém prostoru nebude získána absolutní letecká převaha, je taková operace nadmíru riskantní a může skončit i katastrofou. MacArthur se nakonec dal přesvědčit a útok na Mindoro odložil o deset dnů. Pro další vývoj události na Lajet měl tento odklad zásadní význam. Ormocká zátoka představovala zadní dveře, kterými přicházeli na lajet posily a zásoby, umožňující generálporučíku Suzukimu pokračovat v odporu. Americké velení si již dlouho uvědomovalo, že jejich uzavřením získá rozhodující výhodu, neboť japonská vojska na lajet zůstanou izolována. Dosud však vyrodění v ormocké zátoce bránil nedostatek výsadkových plavidel, a omezené možnosti stíhací ochrany nezbytné pro zabezpečení plavby invazních konvojů. Tím, že McArthur odložil útok na Mindoro, vznikla možnost využít plavidel určených pro Mindorskou operaci a přemístění pěti stíhacích eskader námořní pěchoty na Lajet vyřešilo i problém leteckého zajištění výsadku. O jeho provedení bylo rozhodnuto 30. listopadu. Již 23. listopadu dorazila na lajet americká 77. pěší divize určená k obsazení Mindora. Generál Krieger nyní nařídil jejímu veliteli, generál majoru Brusovi, aby divizi urychleně připravil k vyrodění v Ormotské zátoce, jež bylo stanoveno na 7. prosince. Její přeprava měla zajistit útočná skupina 78.3 kontraadmirála Strabla, která pro tento účel dostala k dispozici 8 rychlých transportních torpedoborců, 27 výsadkových člunů, 12 středních výsadkových lodí a 4 tankové výsadkové lodi. Doprovod výsadkových plavidel mělo na starosti 12 torpedoborců. V dopoledních hodinách 6. prosince nastoupili vojáci 77. divize v Lájeckém zálivu na paluby výsadkových plavidel a ve 13:30 útočná skupina 78,3 vyplula. Směřovala Surigaovským průlivem a kolem jižního čípu Lajet do Kanigaovského průlivu, oddělujícího Lajet od ostrova Bohol a pak už přímo do Ormocké zátoky. 7. prosince, den 3. výročí japonského útoku na Pearl Harbor, zahájelo všech 12 doprovodných torpedoborců ostřelování vybraných invazních pláží, nacházejících se asi 5 kilometrů jižně od města Ormok. Po půlhodinové palbě zaútočili čluny vyzbrojené raketomety a prvních 16 výsadkových člunů přirazilo k pobřeží v 7 hodin 7 minut. Následovaly další čtyři vlny, z nichž poslední přivážela vozidla a zásoby. Vylodění proběhlo překvapivě snadno. Do 9 hodin byla všechna plavidla vyložena, a o půl hodiny později se ujal na pobřeží generál Melo Bruce velení dvou kompletních plukovních bojovných skupin 77. divize, které okamžitě zahájily postup na sever k městu Ormok. Japonci však na ohrožení své hlavní zásobovací trasy na Lajet reagovali rychle a všechny letouny, které jim na vasiánských ostrovech zůstaly, užili k protiútoku. Západní přístupy k Ormocké zátoce chránili proti eventuálnímu zásahu japonských ponorek torpedoborce Mahan a Mehen a Ward spolu s minolovkami Sandr a Scout. V 9.34 ohlásil radar blížící se nepřátelské letouny. Šlo o 12 bombardérů doprovázených čtyřmi stíhačkami. O 6 minut později je napadly čtyři lightningy a v 9.48, když byly vzdáleny 3000 metrů, na ně zahájili palbu torpedoborce a minolovky. Lightingy se tři japonské stíhačky a dva bombardéry poškodili. Oba poškozené bombardéry přešly do sebevražedného útoku a následovány dalšími sedmi mířili k Mehenu. První, zasažen palbou protiletalových kolmetů, explodoval a zřítil se do moře pouhých 50 metrů od trupu torpedoborce. Druhý jej minul a přelétl těsně nad ním. Další dva bombardéry byly sestřeleny. Pátý však narazil na nástavbu Mehenu a šestý prorazil jeho trup na čáře Ponoru. Zatím se vrátil druhý bombardér, znovu zaútočil a tentokrát narazil na bok Mehenu, v jeho přední části mezi čarou Ponoru a hlavní palubou. Sedmý japonský letoun nad lodí přelétal pále ze všech palubních zbraní a po zásahu granátem z protiletadlového kanónu skončil moři. Osmý z jeho štrupu šlehali plameny, se pokusil dopadnout na palubu Mehenu, ale minulý. Devátý Japonec se přehnal těsně na stožáry a zřejmě odrazem osudenských předkůdců prchal do bezpečí. To vše se událo v pouhých čtyřech minutách. Přes těžká poškození Mehen stále ještě udržoval rychlost 34 uzlů a jeho velitel, fregatní kapitán Campbell, se pokoušel dostat do blízkosti ostatních amerických plavidel kdy byla naděje na pomoc a ochranu v případě dalších útoků nepřítele. Proudění... Proudění vzduchu při vysoké rychlosti však rozmíchávalo požáry, a Kempel byl nucen dát rozkaz k zastavení. Ale ani toto opatření už torpedoborec nemohlo zachránit. Když se oheň přiblížil k předním skladištím munice a jejich zaplazení nebylo přes nadlidské úsilí záchrany družstev možné, přikázal velitel v 10 hodin a jednu minutu loď opustit. Navzdory katastrofálním vztahu, stavu, v něm se mehán, po sérii útoku nepřátelských letounů nacházel, pouze 10 mužů jeho posádky zahynulo a 32 bylo zraněno. Před 11 hodinou začali torpedoborce Lemsen a Volk zachraňovat trosečníky a v 11.50 byl Mehen na rozkaz kontradmirála Strabla potopen torpédem vypálený Volkem. Nad torpedoborcem, který bojoval od prvního dne vypuknutí váky v Tichomoří, se zavřely vody. Ale to ještě zdaleka nebyl konec pohromám, jimž musela plavidla útočné skupiny 78.3 toho dne v Ormocké zátoce čelit. Přestože piloti americké stíhací ochrany bojovali s velkou statečností, útočící formace nepřátelských letounů byly příliš početné, než aby je dokázali zastavit. V 9.45 tři kamikaze napadly transportní torpedobarec Ward. I když protiletadlové baterie zahájily palbu ze všech hlavní a velitel poručí Forwell bleskolikle nařídil změnu kurzu o 90 stupňů, nebylo to nic platné pilot prvního letounu v posledním okamžiku, když už se zdálo, že musí skončit v moře, v moři předvedl svůj stroj několik metrů nad laninou ze střemhavého do vodorovného letu a narazil na pravou bok vordu v prostoru kotelny. Následovala ohromová exploze a plameny zachvátily celou střední část lodi. O sekundu později přelétl těsně nad přídi druhý Japonec, byl však zasažen protiletadlovou palbou a zřítil se 200 metrů od pravoboku. Třetí, tež zasažen, spadl asi o 600 metrů za zádí. V 9.47 Ward zastavil palbu a posádka se vrhla do boje se zužícím živlem. Tři minuty však stačily ke zjištění, že je to snaha zcela beznadějná. Stroje přestali pracovat, stejně taky čerpadla, torpedoborec pokračoval se trvačností ještě několik set metrů a pak znehybněl to hořely už i naftové nádrže. Protože hrozilo nebezpečí exploze muničních skladit, skladišť dal poručík Forwell rozkaz k opuštění lodi. Naštěstí nebyly žádné ztráty na životech, ale několik mužů utopilo těžké popáleniny. Protože na záchranu Wardu nebylo ani pomyšlení, i v jeho případě dal kontraadmirál Strabl rozkaz k potopení, což provedl palbou svých děl torpedoborec O'Brien. Jednušla loď, která přesně před třemi roky, 7. prosince 1941, vypálila na japonskou miniponorku snažící se proniknout do Pearl Harborské zátoky výstřely označující počátek válečného požáru, jenž brzy zachvátil celé Tichomoří. A tehdy wordu velel poručík William Quaterbridge, který nyní jako fregatní kapitán stál na velitelském můstku O'Brienu, a s kamenou tváří sledoval, jak po několika salvách jeho 127 mm děl Ward mizí pod hladinou. Po hodině klidu se v 11.12. japonské letovny objevily nad Ormovskou zátokou znovu. Zautočili na torpedovore Smith, ten však rychlým manevrováním nebezpečí odvrátil. Zatím na pobřeží skončila vykládka vojska, vozidel i zásob a kontraadmirál Strabla dal rozkaz ke sformování všech plavidel útočné skupiny a k návratu do Laitského zálivu. Japonská letecká ofenzíva však neustávala. Na odplouvající lodi se vrhla skupina ZER. Jedno zamířilo k vlajkové lodi kontraadmirála Strabla torpedoborci Heidges, ale přesná protiletadlová palba jej srazila do moře. Další Zero se v sebevražedném náletu hnalo k transportnímu torpédoborci kofr a skončil stejně. Třetí japonská stíhačka si zvolila za cíl transportní torpedoborec Lidl. Nízko nad laninou se řítila k jeho levoboku a obsluha 20 mm kanonu jej zasáhla, když už jí zbývalo pouhých 30 metrů. Letoun explodoval a na palubu se snesl déšť trosek. Pak zautočilo čtvrté zero a opět na Lidl nalétalo přímo proti přídi a to už se zastavit nepodařilo, přestože na něj pálila všechna přední děla a kulomety. Letoun narazil na můstek. Ve zlomku sekundy bylo zdemolováno bojové informační středisko, radiotelegrafická kabina a kabina velitele korvetního kapitána Brougra. Ten byl zabit na místě a další důstojníci byli těžce raněni. Celkem zahynulo 36 mužů a 22 jich bylo vážně zraněno. Kolem druhé hodiny odpolední hlídky na torpedoborci Lemsen zahlédly japonský dvounotorový průzkumný letoun Mitsubishi KI-46 ve spojeneckém kódu DINA, držící se ve výšce asi 3000 metrů. V blízkosti útočné skupiny se v tu chvíli nacházelo 12 lightingů. Z nich čtyři po upozornění z, upozornění z Lemsonu proti Dinahu vyrazili. Japonský pilot nečekal, až jej americké stíhačky dostihnou. Sklopil nos letounu a řítil se dolů. 50 metrů nad hladinou střenhalý let vybral a svrhl pomu, která těsně minula levobok Lemsonu. V stejném okamžiku byl zasaden protizletelovou palbou a rozšišťil se o vodní hladinu. Krátce na to zautočili tři japonské torpédové letouny, torpédo, torpédové letouny na torpédoborec Edwards. Dva byly se a třetí prolétl nad Edwardsem tak nízko, že zachytil o jeho stožár. Uplynul jen pár sekund a od lajeckého pobřeží vyrazil kamikaze mířící Clemsonu. Torpédoborec sice ještě stačil proti němu obrátit svoje hlavní baterie a snažil se o ostrý obrat, ale leton, přilétající ve výšce 10 metrů nad hladinou, narazil pravým křídlem na komín číslo 2, otočil se kolem své osy a dopadl na palubu. Spolu s pumou, kterou nesl, explodovaly i jeho palivové nádrže a celá střední část Lemsonu se změnila v ohnivé peklo s plameny šlehajícími až nad stožáry. 50 mužů bylo zraněno a 21 zabito, z nichž Většina uhořila v kotelně číslo jedna, odkud se nemohli dostat, neboť při výbuchu pumy byly poškozeny a zablokovány poklopy únikových průlezů. Hořící hořícímu torpédobor si připula záchranná vlečná loď ATR-31, aby převzala raněné a pomohla při hašení. Vše však nasvědčovalo tomu, že ohně jsou nezvládnutelné a brzy dosáhnou i skladišť munice. Munice. Kapitán Koul, velitel páté divize torpedoborců, k níž Lemsen náležel, proto nařídil jeho potopení. Ale pak přišly přesnější informace naznačující, že situace není úplně beznadějná. Cole svoje rozhodnutí změnil a především díky úsilí vlečné lodi se skutečně podařilo šíření požáru zastavit a nakonec jej zcela dostat pod kontrolu. Poté ATR-31 vzala Lemsen do vleku a kouleho torpedoborec Fleeser zůstal na blízku, aby obě pomalu se sunoucí plavidla chránil. Svou funkci plnil tak důsledně, že při odrážení dalších japonských náletů spotřeboval veškerou munici, jak pro hravní děla, tak i pro protiletadlové zbraně, což byl případ v historii námořních bojů v Tichomoří zcela ojedinělý. Musel jej proto vystřídat torpedoborec Raid. Ráno dorazili z Lajeckého zálivu křižníky Portland a Nashville s dvěma torpedoborci a Lemson a ATR-31 doprovodili až do bezpečí zátoky San Pedro. Lodi z Trablovy útočné skupiny 78-3 čelili 7. prosince útokům japonských letounů téměř 10 hodin. Až za soumraku, když obeplouvali jižnící plajet a blížili se k Surigaovskému průlivu, nálety ustaly. Skupina sice ztratila dva torpédoborce a dva byly vážně poškozeny, ale svůj úkol splnila. Vysazení 77. divize v Ormocké zátoce přetělo hlavní zásobovací linii japonských vojsk na Lajet a podle generálporučíka Krygra bylo rozhodující akcí lajecké operace. 10. prosince 77. divize obsadila město Ormok. Z jihu od Bay postupovala po pobřeží 7. divize a 11. prosince se její předsunuté odděly spojily s jednotkami 77. divize. Japonci bránící se do té doby na západním pobřeží Lajet tím byli přinuceni stáhnout se do hornaté oblasti ve vnitrozemí. Po upevnění svých postavení kolem Ormoku vyrazila 77. divize dál na sever k městu Valencia klíčovému bodu Ormotského koridoru. I když Japonci Valencii zuřivě bránili, 8. 18. prosince padla. Po krátké přestávce 77. divize obnovila postup na sever, zatímco od Kerigerské zátoky se již probíjeli vstříc 32. pěší a první mechanizovaná divize 24. sboru. 32. divizi bylo možno zásobovat výsadkovými pravidly přistávajícími v Karigarské zátoce. V daleko horší situaci se však ocitla první divize postupující vnitrozemím. Tam na promáčených stezkách v džungli nebyla žádná technika nic splatná a její vojáci museli zásoby a munici donášet až na linii fronty. Velmi pracný byl i odsun raněných protože málo kde byl vhodný terén k přistání lehkých přepravních letounů, raněné odnášeli filipinští nosiči až na místa, kde je mohli převzít obojživelné traktory. Přes všechny tyto potíže se však postup nikdy nezastavil. 19. prosince první mechanická divize dosáhla Ormockého koridoru, přerušila zásobovací linii sloužící japonským jednotkám čelícím 32. divizi a o dva dny později se setká s předsunutými oddíly 77. divize postupujícími z jihu. Ormocký koridor byl tak v rukou američanů. Skončil boj o Japonci nejurputněji bráněnou část lajet a japonská vojska nyní rozdělená na izolovaná uskupení se stahovala do relativního bezpečí vnitrozemských horských řebenů nebo na západ na poloostrov San Isidro. 25. prosince se vylodily jednotky 77. divize v Palomponu na západním pobřeží poloostrova San Isidro a Japonci tím ztratili poslední významnější přístav, přes který ještě přicházeli nalajet posily a zásoby. McArthurova vojska nyní ovládala všechny hlavní zásobovací a komunikační linie nepřítele, a generál mohl oprávněně prohlásit, že boj o lajet je rozhodnut. Obrovně tomu bylo v tuto dobu i na Samaru. Tam byla od počátku situace podstatně jednodušší a jednotky první mechanizované divize, které se na ostrově vylodily 24. října, svedly tvrdé boje pouze o silně bráněné město Wright na jeho západním pobřeží. Obsadili je však 8. prosince, a 19. prosince ovládli Kal Kalbalogan, hlavní město provincie. Za vydatné pomoci filipinských partizánských oddílů byl japonský odpor na Samaru zlomen. 25. prosince, poté co blahopřál generálporučíku Kriegerovi k obsazení Pal Palomponu, vydal Artur oficiální komuniké, ve kterém oznámil, že operace Lajet Samar může být považována za skončenou s výjimkou menších vyčišťovacích akcí. Jako v případě mnoha jiných tichomorských ozdrovů, to, že skončil organizovaný odpor nepřátelských vojsk, ještě zdaleka neznamenalo konec bojů. Přestože z asi 65 tisíc Japonců, kteří na lajet bojovali, jich ke konci prosince 1944 zůstalo naživu jen kolem 15 tisíc, stále ještě představovali sílu jedné divize fanatických bojovníků, odmítajících se vzdát. K menším vyčišťovacím akcím byl Artur nucen nechat nalajet celý 26. sbor. Přestože 6. armáda se připravovala k vylodění na Luzonu, její velitel, generál Pulčí Krieger, předal 26. prosince velení nad americkými jednotkami na Lajet veliteli 8. armády generál Poručíkovi Eichelbergerovi. 25. prosince ve stejný den, kdy MacArthur ohlásil vítězství, uvědomil generála Yamashita ze svého manželského velitelství generál Poručík Suzukiho, že ostrov Lajet považuje za ztracený a ty jednotky 35. armády, které se nepodaří evakuovat na jiné středofilipínské ostrovy, se už musí nalejet o sebe postarat sami. Pak následovala další depeše vysvětlující, že generální štáb rozhodl soustředit se na obranu Luzonu a vyjadřující Jamašitovou lítost nad osudem tisíců vojáků zůstávajících na lajet. Zbytky 35. armády se povětšinou stáhly do horských džunglí. Jen nevelký počet vojáků se pokusil na čunek dosáhnout 20 mil vzdáleného ostrova Sebu. Při těchto plavbách japonská plavidla nelítostně stíhaly, a napadaly americké letouny a především rychlé motorové torpedové čluny, operující se základy v Ormocké zátoce. V týdnu od 27. ledna do 3. února 1945 zničila 77. divize velkou skupinu Japonců souseděnou v horách u západního pobřeží poloostrova San Isidro, ale na lajet stále ještě zůstávaly tisíce nepřátelských vojáků, čekajících na plavidla, která je odvezou. Byly to však marné naděje. Japonské vrchní vedení mělo jiné starosti, než aby se pokoušelo organizovat záchranu zbytků poražené armády. Jen 17. března připula dvě plavidla, která vzala na paluby generál poručíka Suzukiho a část jeho štábu. Po plavě plné nebezpečí Suzuki dosáhl 26. března ostrova Sebu a v polovině Dubna při pokusu přeplavit se na Mindanao, napadly jeho loď americké bombardéry a Suzuki byl zabit. Poslední velkou vyčišťovací operaci na Lajet provedli američané 5. května 1945. Ale i poté se v horách skrývalo množství japonských vojáků odmítajících se vzdát. Bez podpory domácího obyvatelstva však trpěli nedostatkem potravin, umírali na různé nemoci a filipinští partizáni na ně pořádali pravé hony. Jen málo jich přežilo konec války. Američané za obsazení lajet zaplatili přibližně 5 tisící padlými a 14 tisícími zraněnými vojáky. Zničili však velkou část japonského letectva, hlavní síly japonského loctva, čtyři japonské divize a jednu brigádu. Vystrašen hrozbou stráty Filipín vrhl císařský hlavní stan do rozhodující bitvy podstatnou část svých ofenzivních sil a neuspěl. Generál Yamashita po válce přiznal, že porážka na Lajet jej přesvědčila, že Japonsko už nemůže v této válce zvítězit. Stráta 26 bojových plavidel v bitvě o Lécký zájev, mezi nimi i bitevní lot Musashi, byla pro japonské vojenské námořnictvo těžkou ranou, ale nebyla to jediná pohroma která je do konce roku 1944 postihla. 28. listopadu protivník rozšířil seznam svých úspěchů o potopení největší letadlové lodi na světě. Historie Šinána začala v polovině 30. let, kdy v rámci příprav na Velkou válku generální štáb japonského vojenského námořnictva rozhodl o stavě čtyř bitevních superlodí. V listopadu 1937 byl v loděnici v kůre položen kýl Yamata a krátce nato v loděnici v Nagasaki kýl Musashi. Stavba třetího námořního obra Shinana, byla zahájena v roce 1940 v největší japonské loděnici v Yokosuce při vjezdu do Tokijské zátoky. Yamato byla uvedena do služby v prosinci roku 1941, Musashi v srpnu 1942 tu dobu byly práce na šinanu zhruba v polovině. Ale v červnu roku 1942 došlo k velké námořní bitvě u Midwaye, kde byly potopeny čtyři těžké japonské letadlové lodi. Jejich nahrazení se stalo klíčovou otázkou pro zachování další bojeschopnosti japonského námořního letectva. Generální štáb vojenského námořnictva proto rozhodl, Šinano nebude třetí z trojice největších bitevních lodí světa, ale bude Letadlovou lodí. Především to znamenalo odstranit část již upevněných 40 cm silných ocelových plátů, krýjících boky, neboť takové pancerování nemělo sm mělo smysl u bitevní lodi, ale ne u letadlové. Připravené mohutné dělové věže a 457 mm děla už samozřejmě nebyly instalovány a ušetřená váha umožnila opatřit loď vzletovou palubou což byla 10 cm silná deska stvrzené ocely o rozměrech 300 x 40 metrů. Byla tak rozlehlá, že palovní letouny na ní mohly současně přistávat i z ní vzlétat. Pod ní se nacházely dvě hangárové paluby a ještě níž další pancéřová paluba o síle 20 cm. Ta chránila strojovny a kotelny před nepřátelskými pumami. Na hangárových palubách bylo možno umístit 100 až 150 letounů. Ve druhé polovině roku 1944 pokračovali dokončovací práce v horečným tempem. Situace japonských ozbrojených sil se zhoršovala den za dnem a potřeba nové obrovské letadlové lodi se stala pro námořnictvo na nejvýš akutní, zejména po ztrátách v bitvě o Lajcký záliv. Zdaleka ještě nebylo vše hotovo tak, jak to náročná stavba bojového plavidla vyžaduje ale 18. listopadu už byla Šináno slavnostně uvedena do služby. Na lodi byl se všemi příslušnými podstami umístěn portrét císaře Hirohita ve zlaceném rámu a byla předána veliteli kapitánu Toshiro Abemu. I poté však zůstávala v Jokohamském doku, a práce na její kompletaci pokračovaly. Uplynulo několik dnů a japonská spravodajská služba hlásila, že lze očekávat těžké nálety spojeneckého letectva na oblast Tokia a že i nové lodi hrozí v doku vážné nebezpečí. Nedalo se ani vyloučit, že jakmile bude velení spojeneckého letectva o její existenci informováno, zaměří se na ní a vyvine všechno úsilí, aby byla zničena dřív, než vypluje na moře. Tomu samozřejmě bylo třeba zabránit stůj co stůj. Padlo proto rozhodnutí, že šinano se musí ze zranitelného prostoru Tokijské zátoky přemístit do vnitřního moře sevřeného ostrovy Honšů, Šikoku a Kyušů, kde bude v relativním bezpečí. I když byla už Šineno plavby schopná, stoje bylo možno uvést chod, zdaleka ještě nebyla připravena pro plavbu na otevřeném moři. Především nebyla prověřena vodotěsnost jejího trupu. Jen v několika ze stovek vodotěsných komor, na něž se dělilo podpalubí, byly provedeny potřebné zkoušky. Ve vodotěsných překážkách zůstávala spoustu neutěsněných odporů, například v místech, kterými procházely rozvody elektřiny a páry. Stejně tak nebyla zajištěna místa, kudy vedly stovky kabelů a trubek spojující nástavby a letovou palubu s podpalubím. Nebyl čas ani na zkoušky vodotěsných dveří v, v přepážkách. Nikdo nevěděl, zda je lze všechny uzavřít a i když ano, zda jsou opravdu vodotěsné. Protipožární hasící systém ani očerpávací zařízení nebylo možné použít, neboť na lodi dosud nebyla dodána čerpadla a ani všechna potrubí ještě nebyla řádně propojena. Největším nedostatkem však byla naprostá nepřipravenost posádky. 1900 mužů nastoupilo na polovu teprve před měsícem. Mnozí z nich ještě nikdy nebyli na moři, neznali se navzájem, neznali loď a na Šinánu neprodělali vůbec žádný výcvik. Nazdory všemu však bylo rozhodnuto, že Šinánu musí okamžitě odplout do bezpečnějších vod. Znamenalo to překonat pouhých několik set mil z Tokijské zátoky na jich a potom na jeho západ podél pobřeží Honšů k průlivu Kui Suido, jednomu ze dvou vjezdů do vnitřního moře. Asi polovina této cesty vedla vodami, ve kterých operovaly americké ponorky. Riziko však bylo nutno podle názoru japonského velení podstoupit. Aby se snížilo, bylo rozhodnuto, že Shinano budou chránit čtyři torpédoborce, popluje vysokou rychlostí a přesun proběhne v absolutní tajnosti. Odpoledne 28. listopadu největší loď, jaká kdy byla postavena, Opustila Jokosuku. Kromě příslušníků posádky byly na její palubě i desítky pracovníků loděnice, neboť práce měly pokračovat i během plavby.